Vstupte do fascinujícího světa leteckých dobrodružství. Společnost Adventurefly přichází s jedinečnou sérií besed z leteckého prostředí. Jako první host nás navštíví meteorolog a doktor přírodních věd Petr Dvořák. Akrobatický pilot v kategorii Unlimited Lukáš Pařízek. Několikanásobný vícemistr republiky, bronzový medailista z mistrovství Evropy v akrobatickém motorovém létání, který tento měsíc zazářil na mistrovství Evropy v italském Pavalu, kde nejenže předvedl skvělý výkon, ale také jako tým po boku s Martinem Šonkou dostali Českou republiku po 40 letech na stupně vítězů, když přivezli stříbrnou medaili. Jaké je to letět z AN2 do daleké Afriky? Jaká nebezpečí to v sobě skrývá? Detailně popsané příběhy 3 pilotů, kteří ve svých letadlech letěli plnit nejednoduchý úkol a pomoci tak místním obyvatelům. A na závěr armáda České republiky. Povídání nejen o létání v armádě, ale také jaké to je, když už jde opravdu do tuhého. Nenechte si ujít tuto nezapomenutelnou událost, kde se dozvíte o leteckých dobrodružstvích, která vás okouzlí.